Dobrý večer, vážení přátelé, vám přeji všem, kteří mě teď posloucháte. Je tady pořad s vámi a pro vás. Pořad nad dopisy posluchačů, jako každé pondělí. V mailech, které jste mi posílali, tak jste se ptali na názor na pana Primulu a toho, té aféry kolem něho. Víte, já se domnívám, že ono se vlastně každý týden vždycky něco přihodí. Já se teď domnívám, tady v otázce pana Primuly, že to není jenom náhoda. Protože je velmi zajímavé, aspoň pro mě, a nechce se mi věřit, že by ti paparaci z Blesku sledovali pana ministra Primulu 24 hodin denně a na každé, na každé místo, kam jede, a že by mu byli neustále v patách. To se mi nechce věřit. Nebyl by ani důvod. A tak o té schůzce s panem Faltinkem v té hospodě, tak tam museli dostat echo. Od koho asi by mohli dostat echo, že tam bude v té schůzce. A proč? No, protože sám pan minister zakázal otevřít restaurace, nebo zavřít restaurace, přikázal. A najednou se někdo dozvěděl, že pan Primula do nějaké té restaurace jede. Oni tam ti paparaci čekali přímo u té jedné jediné restaurace. To znamená, že pokud ho nesledovali 24 hodin, což odmítám, tak dostali echo. A od No od těch, kteří vědí a mají vědět všechno. A teď to z druhé strany. Už po páté odmítl pan prezident Zeman povýšit čučkaře koudelku, takto agenta CIA, protože Žádný člověk, který by nebyl agentem CIA, by nedostal přímo v ředitelství CIA v Langley medaily za zásluhy a spolupráci. A tu dostal právě pan Koudelka. A to je důvod, proč ho pan prezident nechce zřejmě jmenovat generálem. To znamená, že ředitel BIS musí mít na pana prezidenta pivku. A jakou to má souvislost Jakou to má souvislost s panem Primulou? No, protože pan prezident je zastáncem premiéra Babiše. A tahle ta akce s panem Primulou, podle mého názoru, nebyla namířená proti Primulovi. Vůbec ne, to je malý hráč. On nemá čisté ruce, proto taky nedostal, nedostal tu bezpečnostní prověrku. O Faltinkovi vůbec ani nebudu hovořit, to je snad největší mafián, fano. Ale vůbec tady nešlo o primulu. Tady přišlo o to, že jakmile se dostal do této situace, údajně, že se mělo jednat o ředitele, nové, nového ředitele Všeobecné zdravotní pojišťovny, protože tomu stávajícímu končí mandát prosinci, ale u té schůzky nikdo nebyl, takže co se tam jednalo, nevím. Já jsem přesvědčený o tom, že se tam jednalo o prachy, ale to je, to je vedlejší. Totiž, jakmile na tu schůzku do té restaurace, která měla být zavřená, jel, tak v podstatě tím nabil pistole té opozici a těm, kteří usilují o jednu jedinou věc. A to je o totální změně českého prostředí politické. Vysvětlím to. Zdá se to nelogické, ale poslouchejte. Možná, že se pletu. Já to vidím, ale takhle. Už před časem po krajských volbách prohlásil nejdříve pan Petr Fialas ODS a potom i Ivan Bartoš z Pirátů, že udělají koalici proti premiéru Babišovi a jeho ano a že ho vystřídají ve vládnutí v premiérském, premiérském křesle. Nedávno to řekl Ivan Bartoš, že tuto odpovědnost vezme na sebe. Už se na to klepe. Babiš totiž vadí. Babiš je taky loutka, ale ona ta loutka se přece jenom spírá. Ona na jednu stranu nemůže jít proti Merkelové, protože by ho zničila díky tomu jeho úvěru u německých bank a tomu jeho podnikání v Německu. A na druhé straně samozřejmě příčí zaplevenit naší zem sta tisíci migrantů, aby to dopadlo tak, jako v západní Evropě. A tak mezi tím lavíruje. A tak ho nemá globální mocnosti v lásce. A tak udělali něco, co dostalo premiéra Babiše do situace, že ať udělá, co udělá, udělá to špatně. Jiný řešení nebylo. Jiná možnost nebyla. Protože pan Primula nařídil zakáz, zákaz otevření restaurací, nařídil nošení roušek, nařídil všechny možné, no v podstatě ten, to, já tomu říkám, domácí vězení, tím bošklivým anglickým slovem lockdown. A najednou, a to je jako když by dal střelný prah do pistolí, nebo do kanónu té opozice, se objevil z v té, v té restaurace bez roušky. On tvrdí, že ji neměl 3-4 vteřiny. Tak si to trošku zanalizujme fakta. Nařízení pana Primuly a zároveň při nouzovém stavu říká, že roušky musí být ve všech vnitřních prostorech. Výjimka jsou rodiny. Na ven, venku na volném prostranství, kde nejsou blíže než 3 metry nebo 2 metry jiní lidé, se rouška nosit nemusí. Takže když to vememe takto podle toho, co tady nám nařídili, tak jestliže pan Primula vyšel z té restaurace a byl tam sám, nikde nikdo nebyl a roušku neměl, neudělal nic proti svému vlastnímu nařízení. Choval se přesně podle toho, co nařídil. Chybu udělal v tom, že přišel k tomu vozu a nenasadil si během té chůze na, na, na nos ten hadr. A tak, když mu řidič otevíral dveře, tak řidič roušku měl, pan Primula neměl a měl jí mít. Pak si ji v autě nasadil. Ono by se, kdyby to byl někdo cizí, tak by se skoro nic nedělo. Tady byla chyba, že vůbec na tu schůzku šel. To je jedna věc. Druhá věc. Zase fakta si srovnáváme. Nikde není psáno, že v zavřené restauraci její majitel nebo pronajímatel si může udělat soukromou akci. Přece nikdo nemůže a nikdo nezakazuje, aby se ve svých prostorách ten majitel nebo pronajímatel, aby tam nebyl. On tam může být. A on si tam může pozvat známé. Není to restaurace otevřená pro veřejnost, je to pro úzkou skupinu, pro pár známých. To je totéž, jako kdyby jsme byli trestáni, že v době nouzového stavu až koronavirového šílenství někdo přijde na návštěvu k někomu. Podle předpisů tam nic, měli sedět v rouškách, protože nejsou rodina. Nikdo tam nebyl, žádné fotky nejsou, tak se to neví. Takže ani tam neudělal nic, co by bylo proti jeho vlastnímu nařízení. Takže chybu udělal pan minister Primula tím, že s panem Faltínkem vůbec na tu schůzku šel. On se ví, že na ministerstvech mají i zdi uši. Tam té vod posloucháme, prošpikovaný celé ministerstvo a celá vláda, to je prošpikovaný štěnicem a to mě nikdo nevymluví. Kdyby po pan Primula a pan Faltínek byli opravdoví konspirátoři, kdyby byli opravdoví, kdyby byli vyškoleni třeba z druhé světové války protinacistickým odbojem třeba třemi krály, tak by věděli, že na konspirativní schůzky, o kterých nechtějí, aby někdo věděl, se chodí do přírody. Oni existují i dálkové mikrofony, že to vemou na, na velkou dálku, ale to se dá rušit. Ale nechodí se nikam, kde by mohli je nachytat paparaci. A že jsou pod dohledem. To je taky jasné. Teď tam mají dokonce i tu řidiče přiděleného ochranku a tak dále. A tyhle ti lidé většinou spolupracují s Čučkaři. A tak, kdyby premiér Babiš Primulu neodvolal a vysvětloval by národu a opozici hlavně a novinářům mainstreamovým a české televizi, to, co jsem říkal já, že on v podstatě toho zas moc tolik nepro, ne, jako neprovinil se proti svým vlastním nařízením. Restaurace byla zavřená, nikde není zakázáno, že se tam může udělat soukromá, soukromá e, menší společnost. Dva, tři lidi, nikde to není napsané. Stejně jako, jako doma. Na venku, když nikde nikdo není, se rouška nosit nemusí. Tak kdyby to neodvolal, tak by ho opozice, piráti především, stan, topka, ODS, tak by ho cupovali na hadry jenom proto, že neodvalal ministra, který si dovolil jít do restaurace, znova opakují, z uzavřené restaurace, pro veřejnost nefungovala, tak by ho rozcupovali. Teď ho vyhodil a cupují ho znova. A to je ten důvod, prosím, pěkně. Tady jde o premiéra Babiše. Tady jde o to, že se ty piráti, stan a ODS snaží vší silou opát vlády. Oni vědí, že v současné době, kdyby požádali, a na to mají právo, o důvěru, nebo vyslovili nedůvěru vládě, takže jim to neprojde. Protože v této době, když tady máme to šílenství s tím koronáčem, tak by jenom idiot, jenom idiot znova říkám, by tu vládu položil. Protože kdyby tu vládu položil, tak by samozřejmě nastala, nebo kdyby opravdu to prošlo a vláda padla, tak co nastane? No bude muset vládnout do té doby, než prezident jmenuje úřednickou vládu. Ale on může klidně venovat premiéra znova takže by se nedělo vůbec nic. Ale oni ani na to nemají ani tu sílu, protože v současné době nemají tu většinu. A o tu většinu teď jde. Poslouchněte dobře. Podle politologů je lze předpokládat, a to tak, že velice, řekl bych, kvalifikovaně, že ČSSD se buď příští rok do sněmovny vůbec nedostane, anebo se tam dostane s odřenýma ušima, to znamená, že bude mít 5.01, asi 6-7 poslanců, to znamená nevýznamná síla. A to tež platí pro KSČM. A to znamená, že Babiš přichází o koaliční potenciál, teda koaliční partnery. Posiluje SPD a to posiluje, ať si říká, kdo chce, co chce. Jenomže aby, a to oni moc dobře vědí, ty pirátě a stan, ty už na to všichni klepou. Jediný, kdo tady zbyde jako potenciální koaliční partner hnutí ANO, Andreje Babiše, je SPD a Okamory. Tady hrozí nebezpečí, že jestliže posílí anebo bude mít stejný volební výsledek hnutí ANO, jako mělo před v, minulými, v minulých volbách sněmovních a SPD posílí možná i na 15 tak je tady veliké nebezpečí, že by jim to na ty mandáty vyšlo podle té přepočítací metody, že by jim tohle to vyšlo na 101 A to oni nemohou připustit. A tak Primula, nenáviděný Primula státem, národem, a já musím přiznat, že ani mě nebyl sympatický tenhle ten člověk. Tak toto využili, aby oslabili mezi voliči právě hnutí Ano. Tak, aby příští rok o parlamentních volbách nedostal tolik hlasů, kolik dostal minule, a aby spolu se s PD nedali 101 hlasů dohromady. A okamžitě se spojí okamžitě se spojí proti těmto dvěma stranám, se spojí celá tato jejich takzvaná demokratická koalice. Já tvrdím jednu věc, pokud by se tak stalo, tak nás ochraňuj Bůh a svatý Václav. A to jsem agnostik, nejsem věřící. Protože kdo je to Ivan Bartoš? Kdo jsou to Piráti? Je to politická strana, která je řízená muslimy. Je to politická strana, která přesně poslouchá rozkazy od, od globálních mocností, od moci, od, od Sereše, od dalších. A taky dostávají peníze od nich. A kdyby byl premiérem Ivan Bartoš, tak se podívejte, co dělá. On podporuje antifu a takový zrůdnosti. On podporuje migraci, podporuje LGBT, On odpodporuje všechno, proti čemu český národ protestuje, bez ohledu na to, kterou stranu volí. A o to, aby se dostal tento člověk, protože je vybrán Serešem a podobnými zrůdami, tak aby se dostal k té moci, tak musí eliminovat volební úspěch ANO a SPD natolik, aby nedosáhli na 101 hlasů ve poslanecké sněmovně, aby měli většinu a mohli sestavit vládu. Vy, kdo jste starší, tak pamatujete na rok, myslím, 2006, kdy byly parlamentní volby a skončilo to 100 na 100. Bylo to, byl pat. Na jedné straně Topolánek, na druhé straně Paroubek. No samozřejmě se uplatili dva tehdy poslanci z ČSSD, Paroubkovi ČSSD, byl to pan Melčák a pan Pohanka. Jednomu, tomu staršímu, se dali 3 miliony na to, až půjde do důchodu, aby, aby, měl se trošku líp. A ten druhý musel držet ústa a krok, protože se na něj provalili nějaké maličkosti z děvčátky nezletilými. Stačili ty dva. A bylo to. A právě na tohle to hraje ta opozice. A proto se jim hodil Primula. Takže já jsem přesvědčený o to, že to je velká, vysoká hra, kde je v talónu, v banku, Český národ a osud České republiky. Tohle ta vysoká hra se hraje delší dobu a je tam moc skrytej hráč. Já jsem přesvědčen a budu se o tom zítra bavit v pořadu s panem bývalým policejním prezidentem a současným prezidentem nebo předsedou Svazu nezávislých, nebo Asociace nezávislých médií panem Stanislavem Novotným. Budu se o tom bavit. Právě proto, že já v tom vidím tohleto svinstvo. Tak budu chtít vidět názor odborníka. A teď, co bude následovat? Nic. Je tady pan Blatný, bude to, je to 50 letý lékař, který se uvolil na to, že bude dělat ministra zdravotnictví v této pro ministra zdravotnictví neblahé době. Uvidíme, jak se bude chovat, co bude dělat, ale pan Primula bude stejně někde můžem v pozadí, protože to je člověk, který tomu rozumí. A to znova opakuju, není mi sympatické, já nemám ho rád. A budou se snažit opět snížit preference mezi lidem, mezi voliči, preference ano. A SPD. Na SPD jsou už v určitých médiích neustálé ataky, neustálé tlaky, jsou infiltrováni lidé do, této, do, této, do tohoto hnutí, kteří ho rozkládají zevnitř. Podívejme se jenom na to, jak to dopadlo v Severomoravském kraji, když tam to byl scénář naprosto stejný, stejný jako v Úzvitu. Podívejme se na paní poslankyni Hýhovou, která se přidala k trikoloře, protože ve svém ústeckém kraji by se nedostala na volitelné místo kandidátky, protože vůbec nic nedělala a flákala se. I když zpočátku, když se snažila, tak, tak, byla velmi, velmi pracovitá. Dosáhla svého, dostala se do sněmovny, dostává veliké peníze a vůbec nikdo ji nenutí, aby chodila do sněmovny, aby vůbec chodila na nějaké schůze, zkrátka nic a ty peníze jdou. A tak se na to vykvajzla. No a pak jsou tam úzké vazby na Václava Klausa mladšího. No a tato, dáma odešla, přešla do Tricolory. Jenomže trikolora je podle mého názoru e, mrtvej, mrtvej, hráč. E, pan Václav Klaus mladší spoléhal na to, že při minulých parlamentních volbách dostal z ODS nejvyšší počet preferencí a vůbec byl mezi těmi nejvíce preferovanými politiky z celého politického spektra. On si myslel, že je to díky jeho neodolatelné osobnosti a geniálních vědomostech a přitom se jednalo, nejednalo o nic jiného, než o nostalgii na dobu, kdy ODS šefoval jeho tatíček, bývalý prezident. Václav Klaus starý. A on si myslel, stejně jako kdysi, a zase pamětníci si to pamatují na Sarajevský atentát, jako si to myslel Pilip a Ruml a další, kteří v době, kdy byl tehdejší předseda ODS a premiér Klaus na, na oficiální návštěvě v Bělehradě, tak ho tady, tak se ho tady pokusili svrhnout a odštěpili se, a založili Unii svobody. No samozřejmě. A bylo to stejně jako z trikoloru. Ze začátku ty novináři se mohli přetrhnout, jak tam hlásili, jak u trikolory, tak tehdy u Unii svobody, kolik procent preference, já nevím, co ještě. Pak přišly tehdy volby a dostali 5,6. Byli tam jeden volební, jedno volební období a zavřela se nad nimi voda. Stejně jako už předtím na občanském hnutí Dinsbíra staršího, nebo stranou zelených a, a, dalších stran. Viděli jsme to teď v krajských volbách. Trikolora totálně propadla. A Václav Klaus udělal jednu věc, kterou si ještě víc tu trikoloru potopil, když prohlásil, že pokud se trikolora nedostane do parlamentu příští rok, on odchází z politiky do soukromé sféry. Co tím chtěl říci? no že už má nějaké to místečko, teplé místečko mezi těm, tím, tou tím soukromým sektorem, že to má dojednané. Že se mu nejedná vůbec o tento stát. Že se mu vůbec nejedná o to, aby to tady bylo lepší. Že se mu jedná o jedinou věc, o poslanecký mandát, o poslanecké peníze. Ale kdyby měl jít do mimo parlamentní opozice, No, tak to pro něj není žádný pův to pro něj vůbec není nic. No, tak už ohlásil, že by hodil celou svou trikoloru za hlavu a šel by dělat někam do soukromé sféry. Já kdybych byl členem Trikolory a věřil panu Vásavu Klauzovi, a tohleto bych se dozvěděl, no tak bych se musel zamýšlet, jestli má vůbec smysl tuhle stanu podporovat, když její předseda má tyhle ty zaječí úmysly, a jenom o to, aby byl v tom parlament. Takže tím padá další koaliční partner, eventuální koaliční partner. A protože jak pan Petr Fiala, tak Ivan Bartoš se už klepou na funkci premiéra a vládu jako pes na kus masa, tak nepředpokládám, že by s Andrejem Babišem udělali nějakou koalici, Samozřejmě s tím, že by Andrej Babiš šéfoval, tedy že by byl premiérem. Já to nepředpokládám. A tak tady bude, já tomu říkám, kladenský syndrom. Tak tady bude následovat to, co se stalo před dvěma lety v Kladně, kdy tady byl vítěz voleb z 35% a měl z 31 mandátů zastupitelských, ten vítěz voleb měl 15, 15, potřeboval dva aby měl většinu. A on měl, teda měl 15 měl a jednoho slíbeného potřeboval zkrátka dva. Všechny ostatní strany, všechny do jednoho, který předtím na sebe nadávali, peskovali se, uráželi se, i ve volební kampani, no tak ty se najednou spojili a vítěze voleb vyšachovali, protože mu chyběly ty dva mandáty toto přesně naplánovali ten Devil Block, Piráti, Stan a další, teď po krajských volbách. V deseti krajích, protože máme třináct krajů, čtrnáctý kraj je oficiální Praha, ale ta nemá krajské volby, tam má komunální volby, takže 13. V deseti krajích vyhrálo hnutí ano. Mělo nejvíc hlasů. Ve třech nevyhrálo. Ale ono bude vládnout, budou mít hejtmana pravděpodobně jenom ve třech krajích, protože se tam stal kladenský syndrom. Proti vítězi se vzbojili všichni ostatní a vyšachovali. Tento systém, vážení přátelé, prosto tento systém. Chtějí udělat, chtějí udělat příští rok Piráti spolu se Stanem na jedné straně a ODS -ka s Topkou na straně druhé. Pokud se Topka vůbec do toho do toho dostane, do toho parlamentu. Ale ona se zase jako to udělala teď v krajských volbách, ty její kandidáti se přifařili k někomu jinému, aby se tam ty jména dostali. A proto musel přijít pan Primula. A je to vysoká hra, která není jenom z České republiky, to je řízené zvenší. A to je řízené právě z těch lidí, kteří ustanovili Pirátskou stranu. A my víme, dokonce bych tady někde v archivu našel to jméno toho piráta, který z Londýna muslima tu pirátské strany v, v Evropě řídí. Všude v Evropě, prosím vás, na ty piráty už přišli, co to je za zločince. A všude už je vyhnali. Jenom Česká republika, trpící za stydlou pubertou, teď mám na mysli především voliče pirátů, tak si vůbec neuvědomují, cože za svoloč tato strana znamená a co nám tady pro nás chystá a dávají hlasy. Protože v Evropském parlamentu z celé Evropy je jeden jediný pirátský poslanec. Jeden jediný. Z České republiky hned tři. Nevidíte ten paradox? Takže takhle to, vážení přátelé, je. A teďka bych už přestal tady přestal tady hovořit. Jo a ještě jednu věc, ještě jednu věc musím říct. Proč se, a to je ten koronavirus, proč tak raketově rostou, rostou ta čísla? Uvedu vám jeden příklad, který jsem dostal od jednoho našeho posluchače a on nebude sám. On byl na celkem dvou, dvou testovat, testováních. Tím strašlivým, strašlivým naprosto zbytečným strkáním tého, té vaty, té tyčinky do nosu. prvně byl negativní. Pak potřeboval někam jet, ale protože chtěli za nějaký čas, tak tam šel a byl pozitivní. Takže nejel nikam. Ale za dva dny po tom, co byl pozitivní, se pro, pro svou vlastní, řekl bych, klid šel nechat úplně zase někam jinám, stejným způsobem otestovat a nejenom byl zase negativní. Já jsem se někde přečetl, že ty PCR, já to budu říkat českým, českou uh, hláskováním, testy, tak že jsou ze 40 až 80% přesné. To znamená, že od 60 až do 20, teda od 20 až do 60% mohou být chybné. A další případ. U nás byl testován člověk jako pozitivní, nechal si udělat testy v Německu, kam jsem tajně dostal, tam udělali ty testy nějakou jinou, jinou, jiným systémem, jiným stylem, zaplatil si to a byl negativní. Takže já jsem přesvědčen o jedné věci, že ta čísla, která tady jsou tak strašlivá, takže jsou takhle strašlivá schválně. Protože už to máme na Slovensku, to pokoušel Matovič, už o tom mluvil tady i, i Primula i Babiš, že oni chtějí plošné testování. Pan Primula chtěl otestovat celou celou republiku, až mu doktoři řekli, že to je nesmysl, že to je nemožné. Dneska Babiš řekl, že bude chtít testovat aspoň, aspoň ty starší seniory 65. Plus. Je tady přes 2200 mrtvých, ale. Víte, co je záhada? Máme dneska 26. října. Koncem října začíná každý rok chřipkové období. Letos nezačalo chřipkové období. Letos neumírá tolik lidí na infarkty. Neumírá tolik lidí na rakoviny. Všichni umírají s covidem. Ale mě by zajímala jiná statistika. Mě by zajímali lidé, kteří uměli, umřeli pouze na covid, Protože ti lidé, a především ti starší a nemocní, by umírali i na chřipkový virus. Tak jako každý rok. A to vede tyto čísla k jedné jediné věci. Nejen k plošnému testování. To čertvem. K zákonnému plošnému očkování. K vakcinaci. A toho se bojím. Protože na jednu stranu jsme se dočetli, aspoň na alternativě, že v Ruské federaci je otestovaný už a už aplikuje ten účinný, ta vakcina Prey Sputnik 5. Jedná se taky o prachy, já tomu taky nevěřím. Nicméně věřím tomu, že tam nebudou nadspany všelijaký další syrajty. Tolika. A nebo taky možná budou. Jenomže naši koupějí od té od té americké firmy, ježíš jména Zeneca Ark, nebo tak nějak Zeneca, která před třetím kolem testování to stáhla údajně, protože asi tři nebo čtyři lidé na to měli velmi těžké reakce, ale fakticky, a to se potom profláklo v lékařských časopisech světových, anglicky psaných, že to odpískali, protože ta vakcína byla naprosto neúčinná. Ti lidé, všechny ty deseti tisíce lidí, kteří otestovali, tak neměli po té vakcíně vůbec žádné obrané látky. Zkrátka, jako kdyby nebyla, nebyli ovočkovaní. Proto to odpískali. Ale my jsme to koupili. A takže všechno to s tím koronavirem vede k jedné věci, aby nás plošně ze zákona oočkovali. A když se nebudu nechat chyt očkovat, tak mi pomalu našijou žlutou Davidovu hvězdu na všechny kabáty povinně, protože mě nebo nepustějí mě do restaurace, nepustějí mě do obchodu, nepustějí mě vůbec nikam k lékaři, nevemu mě do nemocnice, kdybych já nevím náhodou si zlomil třeba nohu. Udělají z nás zkrátka vyvrhele a budou nutit všechny, aby se dali tím sajrajtem, o kterém nevíme, o očkovat. My jsme tady vyráběli, a to jsem se dověděl dneska, docela úspěšně jsme se tady začali, naši vědci, vyrábět vakcínu proti koronaviru, proti tomu COVID-19, ale bylo to zastaveno. Údajně to bylo tak finančně náročné a nákladné a bez odpovídajícího výsledku. Naše vakcíny, očkovací látky za minulého režimu patřily k nejlepším na světě. Moje generace jsme byli očkovaní proti všemu možnému. Neměli jsme nikdy žádné problémy. Proti záškrtu, proti černému kašli, proti tuberkulóze, proti spálničkám, já nevím, proti tetanu. Nik, nikdo, tam byly opravdu výjimky, že někomu z toho nebylo dobře. Opravdu výjimky. My jsme byli vovočkovaní a v podstatě se nám tady podařilo. Podařilo třeba tetanus vymítit. Teď jsem se dočetl, že se tady staly za posledních 30 let dva případy tetanu a oba dva to přežili. A jenomže že tady u těch vakcín, nejenom proti tomu koronaviru, ale i u těch dětí, ty jejich hexavakcíny, tak tam je spousta případů, že to ty děti poškozí. A to je to svinstvo, že nevíme, co do nás dají. Dneska mi jeden kamarád řekl, že by se nechal očkovat tím ruským sputnikem 5. Ale jak to zjistí? On řekne, já nechci tu americkou vakcínu, já chci tuhle tu ruskou, i kdyby to náš stát nakoupil. Jak to zjistí, že, mu píchnou zrovna tu ruskou a ne tu americkou? Jak zjistí, jestli jsme to opravdu koupili, nebo jestli zase lžou? A to je to, k čemu ta čísla vedou. K prošné vakcinaci. A co říkal Bill Gates? Že jeho sen je, aby byl celý svět očkován proti koronaviru. Ale už předtím řekl, že aby svět přežil, je nutno snížit populaci o 60, nejlépe však 90 Že by to bylo začátek snižování světové populace? Já nevím, ale je to divný. Tak, vážení, to bylo vš, asi všechno, teďka už bych e, e, rád slyšel vaše názory, připomínky, telefony, já se podívám, ano, už tady je, já to mám slyšené, takže já neslyším pípat, neslyším pípat ty, ten telefon, ty zprávy, tak. Dobrý den, nebo dobrý večer, pane kapele. Prosím vás, nemohl byste ozřejmit předsedkyni ANS paní, Vít... ANS paní Vítovou? Už jste na to téma nakousli v jednom pořadu, aby lidé věděli, jak je to s jejími cestami do Bruselu. Zbyněk z Břeclavy. Pane Zbyňku, to jsem neříkal já o těch cestách do Bruselu. To říkal jeden z našich hostů. Já nemám žádný důkazy o tom, že tam paní Vítová jezdí, takže o tom nemůžu hovořit. Já můžu hovořit jenom o tom, o čem mám nezvratné důkazy a o čem vím třeba z osobního jednání. Ale o tom, že jezdí pravidelně do Bruselu nebo i do Spojených států, jsem slyšel, tak o tom nevím. To jsem se dozvěděl stejně od toho poprvé, od našeho hosta, takže by to chtělo, abyste se na to zeptali právě pana Martina Kolera. Až tady bude, protože já to nevím. Já vím spoustu věcí, ale tohle to nevím. Vím jenom jednu věc. Všechny tyto pidi strany tady jsou možná, a znova říkám v uvozovkách možná, za účelem rozdrobit hlasy opozice tak, nebo myslím alternativy, a té správné opozice, nemyslím tu opozici debil bloku a podobné, ale rozdrobit je tak, aby se ta opozice nestala silnou, opravdu silnou sně, parlamentní nebo sněmovní stranou. Kolikrát mi to tak připadá? Protože vím, že zase bude kandidovat ANS, samostatně vím, že bude kandidovat to rozumní pana Haniga. Teď dokonce jsem se dozvěděl, že zakládá nějakou, nějaké hnutí, nějaké hnutí pan Černohorský a že půjde do voleb. Nemají ani sebe menší šanci. Nemají ani sebe menší šanci, aby získali tolik procent, aby dostali státní peníze. Jenom seberou hlasy, tak důležité hlasy, právě proto, co jsem tady říkal předtím, tak seberou jediné straně, která má šanci a možnost, že se v té sněmovně objeví. A čím silnější, tím lepší pro nás, pro národ. Mně to kolikrát připadá, že tyhle ti lidé jsou snad navočkovaní, anebo zaplacení, nebo tak nevědomí, ne neuvědomělí, nebo já nevím protože oni kandidují tolikrát a vždycky je to, vždycky je to debakl. Ale nedají si pokoj. nedaj si pokoj. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapole, co říkáte na to, že zítra bude poslanecká sněmovna hlasovat o návrhu vlády na pobyt cizích vojáků na to na území ČR? První pá fázi mají o 28 zdravotníků z USA. Není to nějaké podivné? Děkuji za odpověď, Hana z Jižních Čech. Paní Hano, je to podivné a já jsem moc zvědav a ve středu 28. až tady bude Tomio Okamura a to pravděpodobně asi po Skypeu kvůli tomu koronáči a tady budeme sedět vedle sebe v rouškách a to udělám taky, jestli sem přijede, že ho postajím, posadím na, do křesla pro hosty a ten mikrofon natáhnu, natáhnu s těmi sluchátky tak na maximální délku těch šňůr, aby jsme mezi sebou měli aspoň ty, 2,5 metru do toho mezeru, tak jsem zvědav, jak budou hlasovat. Ano, je to svinstvo. A ono původně, zatím to je jenom 28, ale já jsem potom slyšel, že konečná fáze má jít až o 300. A jsou to nejenom, že jsou to zdravotníci z USA, ale to jsou především vojenští lékaři, jak jsem se dozvěděl, kteří působí v rámci NATO už v Evropě. Takže sem dostáváme vojáky na to. No a to je zase jenom taková, takový průzkum bojem, takový balonek na to, aby se tady v rámci boje proti koronaviru udělala americká základna zdravotnická, polní nemocnice zdravotnická základna. A už je tady budeme mít a nezbavíme se jich. Protože tak, jak říkal Thomas Barnett, což byl poradce někdejšího ministra obrany Spojených států Donalda Rumsfelda, tam kam vstoupí bota amerického vojáka, už nikdy z té země neodejde. Tak z toho mám taky paní Hanostrach. strach. Budu se ptát Tomia, jak hlasovali, ale já to vím, jak budou hlasovat. Budou proti tomu, ale budou pravděpodobně jediný. Takže nebudou mít, nebudou mít pravděpodobně vůbec žádnou rozhodující možnost. Tak Dobrý večer, jakožto volič SPD absolutně nevěřím ve zlepšení výsledku této strany. Ta strana je mediálně neviditelná a normální občan SPD vidí jen občas a to jako strašící xenofoby. Můj typ na volby je tento. Ano, 25% Piráti 15, ODS 12, 12 a 14, SPD 8, 9, SSD 7, Stan a Topka 6, 7 píše Jiří. Pane Jiří, to si typujete možná vy. Kdybyste takhle typoval sportku, tak celý život vyhrajete nic. Protože, jestliže jste sledoval pečlivě výsledky i jiných z těch, těch agentur, tak preference SPD se pohybují kolem 10, 10, 9, 10%. A protože vždycky se ponižují, schválně se ponižují. Takže já osobně počítám, že budou mít víc pro a dělají dobře svou práci. Že je neviditelná, víte, pane Jiří, vy se musíte totiž taky umět dívat. Vy se nedíváte na 24. Vy se nedíváte na zprávy. Ku podivu, tam teď je poměrně často zván Tomio Kamura. Jestli se díváte na, na Moravce, no tak tam ho neuvidíte. A jestli máte internet? Tak se podívejte na YouTube. Tomio Okamorata má každý den. Každý den glosuje události a komentáře. A každý den je to velice hodně sledované. Ty jeho pořady, například pořad s Petrem Bystoniem, tak schlédlo na YouTube 100 000 lidí. Pane Jiří, to je málo pro vás? Víte, musíte se umět koukat. Takže já s vaším s pesimistickým názorem naprosto nesouhlasím. Naprosto nesouhlasím a jsem přesvědčen, opravdu jsem přesvědčen, že ten výsledek bude příští rok mnohem lepší. I přesto všechno svinstvo, co se SPD snaží naházet na triko. tak tady píše přesně tak, chtěl se, chtěl se zbavit z odpovědnosti, tak se nechal nachytat a těraz sporá demisiu a má pokoj. Zdravím vás, Dan ze Slovensko. Tuším, se vám už rozjasňuje konečně, že koronavirus je podvod. Veru, treba se opýtat, jakou mají názor na tyto tě, těto zákazy, keď se nedáš testovat, testovat židou, se zeptat. Ano, že to máte pravdu. E, pokud já vím, tak ortodoxní židé v, v Izraeli za prvé se nenechávají testovat, a Izrael je na tom podobně jako my, co se týče počtem, a za druhé naprosto jim víra zakazuje a odmítají nosit veškeré, veškeré tyhle ty nařízené roušky a tyhle ty blbosti a e, združují se, úplně žijou úplně normálně. Bohužel, nikde jsem se nedočetl, jaký je mezi touto komunitou těch ortodoxních Židů, těch skutečně ortodoxních Židů s těma nakroucenými pejzama a kloboukama, tak kolik je tam obětí s, s COVIDem. Jinak, COVID tady existuje. Ten COVID koronavirus není, to není žádný podvod, ten tady je a pro některé lidi, má opravdu fatální následky. Například je, za, je, je zajímavé, že velmi špatně ten koronavirus, ten COVID-19, snášejí obézní lidé. Teď jsem četl, nedávno jsem četl, že na Slovensku, právě pane Dane, u vás na Slovensku zemřela 15-letá holka na COVID. Bylo tam napsáno ne s Covidem, ale na COVID. Jenomže ta 15. Ta holka vážila 130 kg. Dneska jsem četl, že zemřel nějaký cikánský blogér, bylo mu 37 let a zemřel na covid, udělal jsem mu špatně, zavolal sanitku, ještě natočil poslední video a když ho sanitka odvážela do nemocnice s těžkým průběhem covidu, tak zemřel v sanitce. Ale. Když jsem se podíval na to video, no tak ten člověk sotva mohl chodit, jak byl tlustý. A potom na druhou stranu jsou ohrožení lidé s nějakou nemocí, který ten covid tudím ten život zkrátí. To znamená, že kdyby ti lidé ten covid nedostali, tak mohli třeba nějaký čas ještě žít. Takhle hold odejdou dřív. Ale já nespochybňuji koronavirus, COVID-19. Nespochybňuji. Ten tady je. Já nespochybňuji jeho nebezpečnost. V souvislosti s dalšími těmi patologickými nemocemi je nebezpečný. Já spochybňuji ten humbuk. Já spochybňuji to, že nás za, přes ten koronavirus zaprvé chtějí ožebračit, což je což je jeden z důvodů toho šílenství světového s covidem. A za druhou, na druhou stranu nás chtějí všechny plošně během času bovočkovat. A nevíme, co do nás nadspou, protože jim ne nemůžeme věřit. Ale nespochybňuju, prosím, nikdy jsme nespochybňovali jako, jako rádio, jsme nespochybňovali existenci koronaviru, ani jeho v podstatě virulentnost, to znamená nakažlivost. To, to, není pravda. Ale jestliže ty testy PCR, ty máš tanglem a do nosu, a to jsem se dneska dozvěděl od lékaře, jsou 60 až 80% účinné, to znamená přesné, tak jsou na nic. A potom další věc, to, to taky ještě musím říct. Já jsem tady říkal v jednom z pořadů, že se stávají případy tím, že porušejí, poruší takovou, takovou, tenkou kůstku v nose a že tam vytýká slzy, protože porušejí kanálky a vytýká mozkomíšní mok. Tehdy mi napsal na to jako reakci Jirka Kobza, že ten, kdo tohle tvrdí, že by se měl nechat vyšetřit psychiatrem. Takže jsem se tím zabýval. Takže vážení přátelé, zadejte si, prosím, do Google název Lamina Kribrosa. Najdete tam článek přímo o této kůstce. Je to slabonká, tenká kůstka a to Kribrosa znamená, že je jakoby perforovaná. A protože mezi nosohltanem a mozkem jsou malé otvůrky, kde nejsou lebeční kosti, jak psal Jiří Kobza, že tam je lebeční kost a tu neprorazíš ani, ani hřebíkem pomalu, tak jsou tam takové mezírky. A těmi právě vedou slzné kanálky, těmi vedou čichové kanálky do nosu a to je kryto tenkou skořápkou, takovou blankou porezní, která se jmenuje, jak znova řeknu, lamina krybrosa. Mluvil o tom už i Marek Obertel nevyloučil to. V speciálních lékařských, lékařských časopisech je popsáno, ve Spojených států jsou popsány případy, kdy tím testováním těma štanglema došlo k tomu vytékání seznych, teda slz, porušení sezných kanálků a vytékání, částečnému vytékání mozkomišního moku. A je to proto, vážení, že ta kůstka, to, to není kůstka, je to takový lupíneček, ten je, ani není milimetr silný, je to taková přepážka. Takže tou necitlivou nárazem ty štangličky ty, to, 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 toho, to zdravotníka, tak se to, když to tam rvou zbytečně tak daleko, ona se nazvedne. Je to tam popsáno, je nazvedne se asi tím způsobem, jako když si vemete kus látky, dáte si pod ní ruku a prstem ji nazvednete. Udělá to takový jako stán. Takhle ta, ten štanglička, ten, ten tester, to nazvedne. A ta cibroza, protože je porézní, tak se tam udělá mikroskopická trhlinka. Zároveň ten stan narazí na ty kanálky slzovodný, na tu zásobárnu slz, abych to vysvětlil pochopitelně. A pak se stane, že než se to zacelí, protože to má zas, samozřejmě schopnost se začas zacelit, tak v některých případech se to muselo dělat i operativně, tak tam vytéká určitá část těch slz do voka a do, no, do toho nosní dírky, s kterou tohleto nazvedli, tu krybrozu, tak vytiká ten miskomošní mok. Je to popsáno v lékařských časopisech z USA a bylo to zjištěno při testování PCR. Takže lidi, kteří mě psali, jak náš jeden posluchač, že šířím blud, jak, že jsem debil, tak vážený pane, zadejte si do Google. Název Lamina krybrosa a přeštěte si o tom něco. A pokud umíte anglicky, tak v, tom, v těch amerických e, lékařských časopisech je to hers a něco ještě k tomu, tak tam se to popisuje. To jenom proto těm, kteří tvrdí, že kážeme bludy, že to tak není, jo. Nejsou tam jenom lebeční kosti to bychom nemohli cítit, protože jak ty tam procházejí kanálky, čichové kanálky do mozku z nosu, srzné kanálky. Jo? Takže ta kustka, takový lupínek, se jmenuje, ještě to zopakuju, lamína a píše se to cribrosa. brosa. Cri bro Zadejte si to do Google a přeštěte si to a vy, kteří jste mi psali, že kážu bludy a nesmysly, tak doufám, že se mi potom omluvíte. Tak, je tady ještě čas na jeden, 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 dotaz a můžete po přestávce potom i telefonovat, rád si s vámi popovídám, protože když tady mám hosty, tak jsem vždycky rád, když se mluví velmi krátce, aby se ne to nezdržovalo. Ne tady máme prostor. Dobře, večer, pane kapale. Na Facebooku pana Kobzu se k jeho názoru velmi negativně vyjádřil jak Raptor, tak víte, Jirásek a s určitostí, že po volbách SPD skončí. Proč je i u něj už otevřená nenávist, kde je příčina VK? Paradox o problémech jiných stran člověk od nich neslyší, jako by nebyli. Cílem je nabourat víru stávajících vůči SPD i těch, kteří politiku nesledují, píše paní Marie. No samozřejmě, paní Marie, proto je naprostý paradox, nesmysl a hloupost, stupidita poslanců SPD a politiků SPD, kteří k tomu Jiráskovi chodí. Je to žádný rozumný člověk, já to řeknu asi takhle, jestli pak by člověk šel na návštěvu do bytu člověka, který ho předtím vykradl, kterým ho předtím třeba zmátil, anebo který ho pomluvil u všech sousedů, že, že przní malá je děvčátka. A šli by, tam, šli by tam ti lidé k takovým sousedům? Nešli. Ale k chodili. K chodili. Jako idioti. Já to jinak nevidím a nemůžu to jinak říct, než jako idioti. A co se týče toho, oni tam můžou kecat, co chtějí, protože Prosím vás, uvědomte si jednu věc. Jirásek nemá. To, to já mu to vždycky říkám, že to je člověk politikou nepolíbený. On se o politiku nikdy nezajímal a člověk, aby rozuměl politice, tak musí mít kontinuitu. Musí se o ní zajímat dlouhodobě, aby poznal všechny finesy, aby poznal všechno, co je jak. A on, za druhou na druhou stranu, on je zcela ovlivněn tím manipulátorem VK. On On se cítí, že je ohromně, ohromně úspěšný, ohromně na koni, a přitom netuší, že je i on manipulován myšlenky, manipulovány tímto člověkem. Paní Marie, prosím vás. Slušní lidé to neposlouchají. Rozumní lidé to třeba poslechnou, ale nevěří. A stateční lidé a tomu rozumí, vědí, že SPD je jediná šance, jediná šance na to, abychom tady zabránili vládnutí šílenců, pirátů, anebo toho člověka Petra Fialy, který je naprosto mimoň. Sice je ověnčený tituly před i za jménem, ale na druhou stranu si poslechněte, no je to zkrátka kamarádiček sudeťáků, takže ti, kteří opravdu chtějí žít v České republice a chtějí se postavit a chtějí opravdu přivést tenhle ten stát k Čechzitu, což je jediná záchrana, tak na tyhle ty věci a na tyhle ty řeči nemůžou vůbec, ale vůbec dát. Protože to jsou jenom eh, řeči a hlupáka, který neumí si politicky dát dohromady jedna a jedna. Takže asi tak. Teď si dáme doštět na devět přestávku, vážení přátelé, a já doufám, že potom budeme si i moc o něčem popovídat telefonem. Tak, vážení přátelé, máme po přestávce a já se hned vrhnu na vaše další SMSky. Hey, dobrý den, pane Kapale. Nedávno jsem viděla projev Terezy Hyďhové ve sněmovně, jak mluvila k A. Gajdůškové, je arrogantní a hloupá. A tě SPD rádo, že už jí tam nemají zdraví a pěkný večer přeje Lucie. E... Pani Lucie, vy jste paní Hyďhovou přesně vystihla. Víte, teď řeknu něco, co bych asi neměl říkat, ale je velký problém umožnit Takhle mladým lidem, aby se dostali poměrně lehce k tak velkým penězům, jaké mají ti naši poslanci. Protože ono jim to stoupne do hlavy. A přestanou potom pracovat. Přestanou pracovat pro tu stranu, přestanou pracovat vůbec. Ale zároveň by chtěli být na volitelných místech. A to je přesně případ paní Hidhové, ale taky paní Jany Lévové který, jak mám informace, tak oni obě dvě zpočátku před tím minulými volbami pracovali a teď ne. A najednou se nedostanou na volitelná místa. A tak hledají, kam by se upíchli, aby se do té sněmovny zase dostali. A nedostanou. Takže takhle bych to asi řekl. Já jsem taky z toho byl zklamaný, ale já osobně bych dával přednost poněkud starším osobám, které už mají v podstatě ty názory ujasněné, stojí si za svým, neuhýbají. Ale nakonec, co budeme si povídat, máme tady případ i staršího, řekl bych, hodně protřelého a zkušeného člověka, který potom podpoří kandidáta do senátu konkurenční strany. Tak co si o těch lidech myslet? Tak tohle, se... jo, a ještě jednu věc jsem chtěl říct. Ještě jednu věc jsem zapomněl. Vážení přátelé, mám prozbu. V poslední době jste přestali klikat na reklamy a oni, teď ti lidé mají samozřejmě, vy, naši posluchači, to máte těžké a ta reklama nám přece jenom přinese nějaké peníze do toho, do toho našeho rozpočtu, abychom mohli pokryt náklady na vysílání, tak bych poprosil klikejte. A ještě jsem chtěl něco, ale to už jsem teď nějak zapomněl. Jo, tady, tady mám otázku. Dobrý večer. Hovořil jste o tom, že chcete oslovit do rádia paní poslankyni Karlu Maříkovou ze SPD. Jak to s ní vypadá? Ptá se posluchač Pepík. Já jsem paní Karly Maříkové volal, mluvil jsem s ní a ona mi řekla, že je vytížená, moc vytížená. Takže jsem udělal u ní takovou výjimku, kterou nedostává ani Tomio Okamura, ani nikdo jiný. A to, že jsem jí navrhl, aby si vybrala za celý týden, kromě, kromě soboty a neděle, kterýkoliv den, kdyby měla na posluchače svobodného rádia dvě hodinky času. Večer. Že se přizpůsobím. Nikomu jinému jsem to neudělal. Vždycky jsem těm našim hostím dával termíny, eh, aby to bylo, abychom se domluvili na termíny. A paní Maříkové jsem udělal tuto benevolenci. Odpověděla mi, že eh, nemá čas ani jeden den na ty dvě hodinky. No, takže paní Maříková na svobodné rádio čas nemá. Bohužel. Tak jdeme ta další. Píše vlastník Střebíče. Nás nejinfundovanější vojenský specialista jde na uzavřenou služku do uzavřené hospody. Aféra, že málem padla celá vláda. Pamatujete na Topolánka s Berlusconem, jak se nechali fotit na hatí, jak honí houf nezletilých prostitutek. Pamatuju, to víte, že pamatuju. A dokonce tam byla fotka, jak je pan premiér Topolánek sakra vzrušený. A nic se nedělo. Tak tady aspoň vidíte, že když dva dělají to tež, a tohle není ani, ani z poloviny takové fopa jako s tím Topolánkem, takže když dva dělají to tež, není to to tež, někdo smí někdo nesmí. Tak teď ten telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady František. Já jenom, jak jste mluvilo, o těch vola, vol, volbách, já si myslím, že pan Babiš nikdy, nikdy nevytvoří koalici, koalici s SPD, i kdyby Tomiho Okamura, jeho strana, získala 20 hlasu. Protože na něho je vyvíjen takový tlak, že on tomu podléhne. Jinak v ho považuji za úžasného vlastence a naprosto nezjistného člověka. To je můj názor na něho. Na koho? No na pana Babiše. Uvo ale v úvozovkách. Mm -hmm. eh, pane Františku, eh, víte, ono to v politice. V Vypadá trochu jinak, než si představují lidi, kteří v politice nikdy nebyli. Představte si, že pan Babiš, pokud by vyhrál volby a nechtěl jít a nesměl jít do koalice se SPD, tak by byl v opozici. A okamžitě by se na něj vrhli, aby ho dostali do tepláku. Protože on má taky máslo na hlavě. To on ví. A já jsem přesvědčen o jedné věci že než aby tohle dopustil, tak by mu nic jiného nezbývalo, než se s SPD spojit. Na to vemte jet. No tomu nevěřím. No věřit tomu nemusíte, ale tak to dopadne. No, no víte, on měl tolik příležitostí něco udělat třeba s tou českou televizi a nechal to plavat. A i s těmi přijímanými zákony. Jo, jedno s druhým. Já prostě Podívejte tomu se, člověku já mu taky nevěřím. Ale zeptám se vás jinak. Chtěl byste mít za premiéra pana Ivana Bartoše, který by otevřel dveře migrantům do kořán, jak o tom říká? A nebo byste chtěl mít premiéra Petra Fialu, který tady by otevřel Benešovi degrety, aby se zavděčil svým kamarádům sudeťákům? A nebo byste tam chtěl mít pana, pana Bělobrátka, který je totéž? Možná, že to tak dopadne, že pan Babiš začne s nima spolupracovat. S kým? S, no s tím Bartošem nebo s tím Ale Ale No, Ne, já, že by nechtěl. Mám z toho. Pane Františku, já vám to řeknu si takhle. On by možná Babiš chtěl, ale jak Petr Fiala, tak Ivan Bartoš by nesnesli, nesnesli, jejich ega by nesnesla, aby byli ve vládě které by předsedal Babiš. A protože předpokládám, že zase ano, vyhraje volby, tak ti, jak Piráti, tak ODS, by museli být jenom koaličními partnery, ale nebyli by vítězi voleb. A žádný člověk, a Babiš Kor, by nedovolil nechat premiéra dělat někoho jiného, když by vyhrál volby. Na to, na, na to oni nepřistoupí uvidíte, že to tak dopadne. To ty víte, pak ty no. pakty udělají všechno, proto ty se spojejí všichni dohromady proti Babišovi a, a aby ho o tam odstavili. To ano. Já, já se rád s vámi stavím. Já, že, se, že já, to... se, já se nevsázím. Ze zásady jsem se nikdy v životě nevsadil. Ani o Váha takže se nevsázím. Já vám jenom říkám, že si na mě vzpomeňte za rok. To už budeme vědět. Pomenu a ozvu Tak, dobře. Tak, Mějte Dobrou se. Noc. Dobrou noc. A zdravím Taky. posluchače. Nasledanou. Nasledanou. Tak, jdeme na další dotaz. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Přišla jsem pozdě a tak nevím. Ještě k těm americkým lékařům. A co třeba jejich výzkum koronavirový v Číně? Také byli vojenční sportovci a pak otáhli. Kdo je pozval? Není to proto, aby nám nepomohli rusové? Děkuji, Ema. Paní Emo, já jsem o tom hovořil zpočátku, tak já to jenom velice krátce zopakuju. Oni jsem, to nejsou američtí lékaři, kteří by přišli z Ameriky, to jsou podle informací, které jsem získal, a jestli jsou relevantní, nevím. Ale jsou to především američtí lékaři, vojáci, kteří slouží v Evropě v jednotkách na to. Takže se sem spou právě na to a oni tady chtějí, zatím těch 28 lékařů je jako předvoj a podle mého názoru oni se tady chtějí uchytit drábkem, aby tady mohli potom udělat třeba lékařskou vojenskou základnu, když tak potřebujeme ty americké lékaře. A co se týče toho po té pomoci od Ruska, víte, ono od toho Ruska tu pomoc nemůžeme očekávat, protože je z naší vlády nikdo nepozve a bez pozvání nemohou ti ruští lékaři přijet. Dopadne to tak, že my budeme kupovat neúčinnou vakcínu od Zenka, já nevím, jak se to jmenuje, od americké firmy, než aby jsme koupili v rámci ideologie vakcínu Sputnik 5 od Rusů. Já osobně ale nevěřím ani jedné z té vakcíny, protože Věřím odborníkům a odborníci je paní doktorka Peková, která jasně řekla, že nevěří a není možné na vakcínu vytvořit vakcínu, která by, která by obsahla všechny mutace COVID-19. Stejně tak, jako je to s vakcínami proti chřipce. Protože oni vždycky, když dělají ty vakcíny proti chřipce, tak každý rok přijde jiný kmen, jinak zmutovaný. A nikdy nepřijde ten kmen, co už tady byla, ze kterého se dělají vakcíny. A proto se ti vědci, ti virologové, ti vakcinologové snaží přes počítačové programy a já nevím vědeckými cestami, se snaží odhadnout, jakým způsobem ten virus chřipky, to je taky koronavirus. Jakým způsobem bude, bude mutovat, aby se do toho trefili. A když jsem se paní doktorky zeptal, jak se trefují, tak asi ze 13 až 15 Takže moje přesvědčení o tom, že se nebudu nechávat očkovat proti chřipce, které zastávám celý život, tak jsem si jenom posílil. A řeknu ještě jeden případ. Znám člověka, který se nechával očkovat proti chřipce celá léta a letos dostal letos v lednu, například ledna února dostal takovou chřipku, že myslel, že, že myslel, že na něj umře. A celá léta se nechával proti té chřipce očkovat a nepomohlo mu to. Já jsem dostal tu chřipku taky těžkou a to jsem nikdy v životě proti chřipce nebyl očkovaný. Takže já nevěřím ani vakcíně proti chřipce, a nevěřím a to tuplem vakcíně proti, proti COVID-19. Kdyby dokázali proti koronaviru, který mutuje, vytvořit vakcínu, tak proč by za 40 nebo 50 let, protože první případ jsem četl v roce 67, že se stal, to bylo AIDS, HIV virus, a do dneška není, jsou všelijaké léky, které to utlumí a tak dále, ale vakcína, která by tomu totálně zabránila, neexistuje. A proto jsem přesvědčen, že stejně tak nikdy nebude existovat stoprocentní vakcína na chřipku, a už vůbec ne na COVID-19. Tak. Teď vezmu další telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Slyšíme se, dobrý večer. Tak tam to tam jenom hučí a neslyšíme se. Tak je mi líto, tak to budu muset vypnout. Neslyšíme se, hučí to tam. Tak omlouvám se, ale slyšeli jsme jenom nějaké hučení a žádný hlas jsme neslyšeli. Takže vezmu další SMS. -ku. Tak teďka, teď volá znova pán, tak to zkusím znova. Tak druhý pokus, slyšíme se. Ano, dobrý večer, Ivan, u telefonu. Tak už se slyšíme, předtím jsme slyšeli nějaké strašlivé hučení. Jo, jo, omlouvám se za, ten... Takže já jsem se chtěl zeptat, jestli máte nachystané nějaké právníky na fundované rozpravy ohledně nosení roušek a vyhazov se zaměstnání a testování, očkování, tak jako to má třeba pan Adrian v pořadu Dobré ráno s Adrianom, u našich sousedů a hodně to lidem pomáhá, hodně tam volaj, řeší to a je tam spousta právníků. No. Moc se mi to líbí tady, ty pořady. Máte, budete mít něco podobného? Nebudeme mít něco podobného, protože my tady nejsme od toho, abychom řešili problémy lidí a pomáhali jim v právních záležitostech. My jsme jenom informační rádio, my jsme informační médium, které říkáme, co se děje, kde se to děje, jak se to děje, co se dá proti tomu dělat, ale za, nikdy nefungujeme a fungovat nikdy nebudeme jako poradenská organizace. Protože jestli někdo má takový pořad, tak je to už se zaměřený pořad. Ale já se vás zeptám, jestli má takový pořad třeba BBC anebo nebo uh, nějaké uh, londýnské nebo anglické rádio. Tohle to jsou specifické pořady se specifickým náplní a to my dělat nebudeme ani o tom neuvažujeme. Jo, já jsem položil otázku jenom z důvodu mojho zájmu a líbivosti a praktičnosti věci. Ne, ne, to my nemáme vůbec. Tohle to nemáme v úmyslu a dělat to nebudeme. Dobře, díky, na shledanou. Tak, ano, oni jsou takové pořady, kde se specializují, jako s tím, dejme tomu, byl pořad přemka podlahy o že jo, o zahradničení. E, a byly další specializované pořady, e, ale my tohle my jsme všeobecné a tohle ty věci dělat nebudeme. Na to nemáme kapacity. Tak další dotaz. Jsem od prvního počátku voličem SPD, i když to mnohdy spílám a on to nemá rád, což je chyba. Co říkáte na halal prodejny? Jena Bož, Boživojová 743 Praha 3 a spoustu dalších, které si najdete. E, tady nevím, kdo to, tady mi to. Martin Spacová? Ne, tady to není podepsané. E, víte, o halal prodejnách a vůbec halal zabíječkách, tak v roce 2004. Na žádost velmi silné židovské diaspory v Praze tehdejší poslanci odsouhlasili vládní návrh na udělení výjimky ze zákona o ochraně zvířat v České republice v roce 2004 a to na košer porážky, protože toto žádala velmi silná židovská diaspora. A protože o Praze se říká, že to je největší židovské centrum kromě Tel Avivu, na světě, tak tu tehdejší sněmovna a vláda to odsouhlasili. A košer porážka je naprosto stejná. Naprosto stejná jako halal porážka. Jenom se to jinak jmenuje. Obě dvě tyto záležitosti jsou, že se podřízne zaživa zvíře, a nechá se vykrvácet živé, než umře z nedostatku krve, podle Koránu, aby si uvědomovalo, že odchází a že umírá. Takže nemohou, tady nemůžeme bojovat, proti. teda my proti tomu bojujeme. Samozřejmě, my to odmítáme, jak, jak poše, košer porážky, tak halal porážky, ale není tady síla a vůle na to, aby se někdo vůbec postavil proti košer porážkám a jestliže by se postavil někdo proti halal porážkám, tak zároveň by se postavil proti těm židovským košer porážkám. A na to tady není v České republice síla, protože kdyby se o to někdo z politiků pokusil, tak by byl okamžitě napaden za antisemitismus a já nevím za co ještě. Takže mně se nelíbí ani, ať se to nazývá tak nebo tak, mně se tyto porážky naprosto nelíbí. Na jednu stranu tady zakazují napsat, je to, je to, je to paradox, na jednu stranu nesmí napsat na Vánoce v těch, těch kádích zabíjení kaprů stojí tolik a tolik. Musí tam být napsáno zbavení života. I takovýhle krávoviny se řešejí, ale že tady zaživa podřezávají krávy, skot a ovce a nechávají je vykrvácet, aniž by byly v bezvědomí ta zvířata, tak to nikomu u těch ochránců zvířat nevadí. A všimněte si, jak se ochránci přírody a zvířat hlavně, jak řvou, jakmile se někde někdo dovolí třeba seřezat psa, který v noci štěká a budí celý v okolí, tak se už zbláznit. Ale ptám se vás všech, co posloucháte: Jestli pak se slyšeli někdy od ochránců zvířat jedno jediné slovo proti halal porážkám, totiž halal obchodům, a košer porážkám, a košer obchodům? Ani slovo. Ani slovo, protože se bojí. Takže takhle je to s těmi halal prodejnami. A košer prodejnami. Tak. Eh... Dobrý večer, vážený pane kapale. Moc si vás vážím a jsem vás příznivec. Ale strašně mě mrzí vaše spochybňování COVID-19. Jsem státní zaměstnanec a můžu vám říct, že v neděli jsme odváželi mrtvé lidi a smutek jejich blízkých příbuzných je, ne je nepopsatelný. Chtěl bych vás poprosit, abyste prostřednici svobodného rádia požádal posluchače o dodržování pravidel. Doufám, že jsem vás nenaštval a neurazil. Děkuji a svobodné rádio budu i nadále poslouchat a vás si vážím, Pavel z Pane Pavle, asi jste mě špatně pochopil, tak to vysvětlím ještě jednou. Ani v, jedně, jediném slově jsem nespochybnil, že COVID-19 je nebezpečný. Nespochybnil jsem, že je tam mnohem větší virulita, to je nakažlivost, nežli u chřipky. Nespochybnil jsem, že se na něj může umírat, spochybňují statistiky. Spochybňují humbuk, který se kolem toho odvíjí. Když se podívám na statistiky úmrtnosti v roce 2018, 17, 19 a 20 za září, tak vůbec nevy, ne, není nárůst, přes ten e, přirozený, přirozený rozdíl, to znamená plus minus, já nevím, 10-15. Není tam žádný rozdíl. Naopak, dokonce ve 32. týdnu letošního roku, kdy už řádil koronavirus, tak v, v celoročních statistikách úmrtnosti v České republice byla tato tento 20. týden měl z let 16 až 20 nejnižší úmrtnost. A to už tady byl covid. Takže já nespochybnuju covid. Já nejsem proti tomu, aby se nosili roušky. Naopak já říkám, že ohleduplní plní lidé ty roušky, když jdou do toho společných prostor, někde nosí. Já taky. Já jenom tvrdím, že mi ty roušky, hadry, na ty puse strašně vaděj, protože se mi v tom špatně dejchá. Ale v žádném případě, v žádném případě netvrdím nenoste roušky. Je to nesmysl. A naopak, mě vadí, když lidé, a to jsme viděli na vlastní oči, si provokativně ty roušky dávají pod nos, aby dejchali tím, tím nosem. Já spochybňuji i to, že ty roušky nejsou všelékem, prosím vás. Oni mají 40% účinnost a to si najdete u vědeckých lékařských zpráv. Protože kolem těch roušek i těch sebelepších existují průduchy kolem nosu. A vidí to lidi, kteří nosí brýle a jdou do krámu, do obchodáku nějakého s rouškou, a musí mít brýle, taky mají pořád opocené, protože tam dechá, tam to utíká. A tam vzniká aerosol. Ta rouška zachytává nejhorší kapenkovou nákazu. nákazu protože každý člověk, když mluví, prs, prská. To je jako kanonáda. A to je ta. Na to jsou ty roušky účinné. To zachytují tuto kanonádu. Ale ten jemný aerosol, který na každý člověk vypouští, Nechtěně kolem té roušky, kolem nosu, tak ta tam lítá, ta tam lítá. A rouška nechrání mě, protože ten covid, ten virus, projde tou rouškou. Ale ta nejhorší, jak říká tomu paní doktorka Peková, kanonáda, ty nejhorší kapénky, ty jsou nejnakažlivější, tak ty ta rouška zachytí. Takže je skutečně pravda, že moje rouška chrání ostatní a jejich rouška chrání mě, ale zhruba ze 40, maximálně 50 Takže takhle to je. A vadím ještě jedna věc. Já jsem nikde neslyšel, kdy zemřel člověk pouze na koronavirus, pouze na covid. Jo, to se taky nikde nevede. Spoch i testování. Říkal jsem tady kolikrát, co se děje. Nespochybňujeme koronavirus, covid nespochybňujeme. Spochybňujeme ty okolnosti, které se okolo toho eh, v podstatě prezentují. Tak, slyšíme se? Dobrý večer. Tak, ono to tady, už to tady nevydržel posluchač, ale když vol, mluvím, tak nemůžu vzít telefon, to je logické. A samozřejmě ještě k panu Pavlovi, já se vůbec nedivím, vždycky, když umře někdo blízký, tak je to pro tu rodinu rána. Ale znova opakuji, já nevidím ve statistikách enormní nárůst zemřelých díky té koronavirové epidemii. Ty statistiky o tom ne nevypovídají. Vypovídali o tom ze začátku v té první vlně v Itálii. Tam, tam bylo opravdu o, o tisíce lidí v tom období zemřelých víc, než v letech předtím. Taky o 1500 v určitém regionu. U nás to zatím takhle není. Uvidíme, jak to, co, přinese, co přinese budoucnost. Tak další. Dobrý večer, pane Kapal. tak mu teď telefon. Tak už se slyšíme, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapole, u telefonu Mirek Suchopár, no, Prvé Německo. Zdravím vás. Zdravím. A Zachytil jsem takovou informaci, že snad měl Babiš prohlásit že by ještě mohli zpřísnit opatření, pokud by se to neuplidnilo u nás. Ano, ano. ano. Ne, nevím, jestli to je pravda, je, ale je to jo. Ano, hmm. prohlásil to že, by to, že by to mohli zpřísnit. No takhle, já jestli můžu takovou malinkou poznámku. Hmm. Já samozřejmě roušky nosím, ale naučil jsem se nosit i rukavice. Když jdu do obchodu, prostě beru si rukavice, protože ten pohyb lidí tam je velký. Hmm a beru to částečně jako svoji ochranu a částečně to prostě beru jako ohleduplnost i určitě ostatním, protože je to takový prostě pak zvláštní doba a jen takovou perličku minulý týden v pondělí jsem se bavil se šéfem a jako komentoval tu situaci u nás a já jsem se ho zeptal, jak to vypadá tady v tom, v té oblasti v Schwarzwaldu, on mi řekl, ale my jsme nejčistější, tady je klid a ve středu na to Přišel s tím, že mají 54 pozitivně na Tak prosím vás zpětně. Je to je to komedie nebo zatajují data nebo je to nechápu, že, že by za dva dny na měli počet. takový nepočet. je 54 obyvatel no v tom v tom regionu. Mm -hmm. Za dva dny, mě jo. Tak to mi jako, to, mě, to mě s jako hlava nebere, protože ne. buď teda mají informace a ta je to, hmm. anebo plašejí lidi a jsou tu lidi pak už vystresovaní poměrně dost, ano. protože, jako šéf řekl, kdyby to ještě jednou měli zavřít, takže on končí, že už to prostě neudrží. No a právě tady uvažuje o tom, podle Babiše, že by se opravdu museli zavřít ty, ty fabriky. To on hmm. takhle neřekl, to, to on se tomu brání, ale e, po vzoru jiných států by tady zaved staný právo. To znamená, že po 8 hodině večer už by nikdo nesměl chodit ven. Hmm. Tak jako ne, to nevznamená. bylo za, za protektorátu, za Heidricha třeba. Hmm. Takže situace je opravdu hodně vážná. Situace je vážná, protože my už tady máme opravdu, my jsme na, aspoň podle toho, co tady uvádějí. A znova říkám, já nespochybňuji koronavirus, nespochybňuji COVID-19, já spochybňuji informace, které nám dávají a vy nevěřím, že jsou relevantní, že jsou pravdivé. Jo? No, přesně. Tomu nevěřím, protože přesně jste to teď popsal. Za dva dny, že by bylo 54% obyvatel toho regionu pozitivních, no tak to snad je nemožné. Přesně tak, proto, proto já v tom vidím, já v tom vidím osobně nějakou prostě, já nechci být nějaký šarlatán, nebo jak to nazvat, nebo konspirátor. Konspirátor, ale, ale, na mě to všechno působí, takže to je prostě cíleně všechno připravení, že, že to má nějaký, nějaký cíl, nebo nějaký prostě, že zatím, zatím všem něco prostě je, já si nemůžu pomoct. Já tam vidím jediný cíl, a vzpomínám to, co se tady u nás prezentovalo, co říkal Bill Gates, že by si přál, aby bylo proti té pandemii lidstvo oočkováno celé. To je ten cíl. A já se obávám toho, že ten, ten, to očkování nikdo neví, co s tím udělá, s tím člověkem ta, ta vakcína za, celé, za dva roky, za tři roky. Nikdo to neví. Nikdo neví, co v té akcině bude. Oni vám můžou říct cokoliv. My to nemůžeme vědět. My si do sebe necháváme píchat něco a nevíme, jestli nás to nezabije. Protože Bill Gates je známý tím, že tvrdí, že planeta nemůže přežít s tolika lidma a že je potřeba o 90% snížit populaci. Tohle to já mám na paměti. A proto se, proto se toho té vakcinace tak bojím, protože to může být, když to vyšlo o něj, takže to může být právě ta cesta k tomu odlidnění planety. No to máte pravdu a já, já za sebe řeknu, že pokud to nebude prostě daný zákonem, tak rozhodně se očkovat nenechá. To jako říká Marovin, protože to je tak nebezpečný, že no, ano. ale ještě, když, by se, když by se ještě vrátil tomu Babišovi, no tak když by to, nedej Bůh, ještě jednou zavřel, tak jako jak by ta ekonomika asi dopadla. To, to, to by byla tragédie. Ale teď o to taky, pane Birkude. Pamatujete už, já jsem tady před časem, před několika lety, měl pořad o novém světovém řádu. A ano, jeden když... z hlavních těch tezí, v těch tezích zpočátku bylo postupné schudnutí světa. No, postupné stažení financí. A čím se stáhnou finance? Když se zavře ekonomika, ty státy si natisknou peněz, no, natisknou, myslím, virtuálně, to znamená, přidají si nul do počítačů, kolik chtějí, ale ti lidé budou, protože nebudou moc chodit do práce, tak ti lidé nedostanou hotové peníze za tu práci, to znamená ty skutečné peníze. Tak. A nebudou si za ně moc nic koupit a budou mít hlad a nebudou mít ani na zaplacení mzdy, aby pěstovali nějaké plodiny zemědělské nebo, nebo jateční skot. Hmm. A ten koronavirus je proto rozvinut po světě, protože to potřebovali, aby ten svět schudnul a aby ho mohli začít ovládat. Nic jiného to no, není, je to pravda, no. než, než ten plán toho nového světového řádu. No a já z tohohle mám teda obrovský strach, protože pak, když by začli lidi chudnout, to by opravdu mohlo přinést dost nehezký věci, když to řeknu to, hodně slušně. Já se toho taky vím. bojím, pane Mirku. Samozřejmě. To, to, jako, ano. to opravdu, jakmile prostě nebudou mít lidi a jakmile lidi nebudou mít prostě možnost uh, uhradit aspoň ty základní věci, No, tak teda to bude, to bude hezká mela. A si to. Si sám, nepřeju. Kdo by si to přál, prosím vás, lidi dneska neznají historii, protože se záměrně historie zamlčuje. Ale Aho. v bitvě po Moravské, na Moravském poli, ta byla v roce 1278, a smrti krále přemyslel Takara II., tak král byl mladý, Václav II., tak vládli tady, vládli tady eh, ty Němci, eh, Ježíš Maria, to byli ti, Braniborský, Fridrik Braniborský, vyraboval, tady byla za neuroda, a za druhý vyraboval tu zem takovými daněmi a takovými dodávkami, že ti lidé eh, museli utíkat do lesu. Jo, a neměli co jíst, oni všechno sebrali, ty braniborští. Ano. A v těch lesích ty lidé, aby se najeli, tak vybili všechnu lesní zvěř a pak začal kanibalismus v Čechách za braniboru. Hmm. I to dokáže udělat hlad. A jenom proto, že oni neměli kam jít loupit. Oni neměli kam jít to jídlo ukrást, protože už nikde nebylo. To je a tady ty věci si ti lidé neuvědomují, že nás k tomuhle tomu vedou. A to není strašení. To není, ano, to máte svatou pravdu. Tak to může klidně dopadnout. Já teda myslím, myslím si osobně, že, že, se tomu opravdu blížíme hodně rychle, protože když to teda jenom ze svého řemesla, tak jako mě by zavřeli i hotelu Břeš a říká, to pustí, dobře budíš. Ale na ten hotel jsou navázaný další dodavatelé. Tedy no pekář, líkář, ty taky schudnou. Když nebudu mít tam dodávat, tak jako to je opravdu. Mám z toho hrůzu. Já taky. Příjde. Já taky, pane Mirko, a jenom si jenom to, že jsem nedávno četl, že se tady u nás zavírají ty malé automobilky, jo, ty TPC a tady ty, a že v podstatě i třeba Mladobozovská Škodovka, že už i poklesl asi na 58% prodej v aut, než ve stejné době v loni. To znamená, ty lidi nemají peníze, protože spousta lidí nemá práci, nemůže chodit do práce, jo, tak se přestává utrácet, tak se přestává ten konzumní způsob života. Lidi začli šetřit. Jo, a tak teď si vemte jenom několik na, na tu automobilku je navázáno subdodavatelů těch různých malých, drobných firm. Ano, přesně, Ti přijdou přesně. o práci, ty lidé, jo. Takže to všechno je zásluhou uměle vytvořeného původem přírodního, ale uměle zmanipulovaného koronaviru. Takže tohle to si musíme uvědomit, že tohle to všechno bylo plánované. To má to svatou pravdu a já mám ještě jednu obavu z jedné věci. Jenom jsem zvědavý, kolik šmejdů se na tom neštěstí lidí zase bude chtít přiživit. Vždycky na to, vždycky na každé krizi, vydělají ti největší bankéři. A podívejte se, třeba někteří ty miliardáři, jsem četl teďka nevím který, tak třeba Kellner prodělal nějaký peníze, ale jiný nějaký tam ho jmenovali, tak ten na tom koronaviru už vydělal asi 26 miliard. Jo, protože, protože se asi chytil nějakých, já nevím čeho. Vždycky na tom někdo vydělá. I na té velké krizi v 29. roce minulého století tak vydělali banky, proto to taky udělali, tu krizi způsobili, tak vydělali šílené peníze. Šílené peníze. Protože je ukradli lidem. Tak, tak. A to je jedna položka šmejdů. A vzpomínáte si určitě na, na šmejdy z 90. let, jak se přeživovali na důchodcích. Ano, ano. A teď já jsem teda zvědavý, kolik podobných nebo jiných šmejdů se zase budeš chtít přiživit na těch starších lidech, prostě v obobnou Pokud si ty lidé starý to nechají líbit, víte, já tady u těch starších lidí tvrdím jednu věc, Všichni starší lidi, nebo ne, maximálně, maximálně většina z nich má děti, které by jim to měly vysvětlit. Ale ono to je těžké. Já jsem se bavil s jednou paní, starou paní, která jí dětí nadávali a všechno. A když tenkrát dělali ty zájezdy a prodávali tam ty šmejdy, jo, tak ono jí to stejně nedalo. Ono to byla droga, že tam jezdila a zase jim spala ty peníze z toho důchodu našetřený. To máte pravdu, to je fakt. Takže takhle něco. Pane Měrku, mějte Pane, se. Mějte se moc, moc krásně Přeji a příjemný večer vám i posluchačům. Naschledanou. Naschledanou. Tak já se podívám na další. Eh, dobrý večer, pane Kpale, chtěl bych se zeptat eh, vaši prostřednictvím kohokoliv, kdo by mi odpověděl, jestliže je denně v průměru 10 tisíc pozitivně testovaných, musíte tedy do karantény, ale vše funguje. Tolik lidí a nikde nechybí? Vždyť by nefungovaly obchody, úřady, služby. Tak kde tedy jsou? Hezký večer. Tomáš Skarový, Vár. Pane Tomáš, já vám řeknu jenom jednu věc. Tady nakladně už některé úřady omezily svůj provoz jenom na dva dny v týdnu. Místo pěti dnů, tak jenom na dva dny v týdnu. Údajně právě pro nedostatek pracovních sil. Nevím, nevím. Ale na druhou stranu nevidím o tom, že by zavírali obchody některé ty potraviny a byl tam napsaný nápis, že pro onemocnění zaměstnanců, to jsem nikdy neviděl, to je pravda. Tak teď je mu ještě telefoná. Dobrý večer. Dobrý večer. Můžeme povídat a si. Jo, dobrý večer, Michal Střeviče. Já vám volám, teďka nevím, jestli jste nějakou nějakého posluchače, a ten, který na před chvíli. Uh. On v celku se mi líbilo, že vlastně lidi si už začínají hledat začínají si spojovat trošku, jo, že přiznal, že má vlastně obavy z toho, co se děje a že zatím může být něco jiného. Co jste říkal ten světový řád? A já si myslím, že je dobrý, když, si, když se takhle dívají lidi na to komplexně, na ten koronavirus. Že vlastně já to nebo takhle, já to řeknu úplně zkráceně. Já, si myslím, já prostě razím to, že celý tady ten COVID je jenom substituce války. Slouží vlastně uh, su, su, substituce války, uh, takže možná, že je to i v něčem dobré, že tu nebude třeba fyzická válka. Každopádně tady toto slouží k velkému resetu prostě ve společnosti a vůbec. No, uh, za, účelem, za účelem, protože ekonomika, sám jste se o tom taky zmiňoval, pane Kapale, že ta ekonomika už ne, se nemá kudy posunout. Uh, v 89. se uvolnili východní trhy, ale teďka už to zase nejde. A je to právě, uh, že jo, ekonomika musí chytnout nový dech, bankeři musí zase nabrat nové peníze, že jo. Takže reset společnosti, reset přeformátování. A tady tenhle vlastně je koronavirus. To slouží jenom k přeformátování lidí, aby lidi prostě měli strach, protože když lidi mají strach, tak se dokážou, tak dokážou lépe ovládat. S tím Přesně přijde... tak, ano. Strach je nejlepší tím... stimul ovládání, to je pravda. Ano. A s, tím, s tím, tím, že vlastně lidi nebudou mít peníze. Ten pan Jivek se toho obával, ale ono to skutečně bude. No ty jistě, ty lidi ja. nebudou mít peníze. Bude, bude prostě bude alkoholismus, drogy, násilí, jako bude se společnost. Ano. Ano. To je ano jako vždycky. Ano. Jak, jak vy říkáte s oblivou, prostě stačí se podívat do historie, Přesně jo. tak. A, a to nás bohužel čeká. A ano. panu Mirkovi třeba doporučuju, ať se podívá na uh, ekonomické fórum, který vede ještě horší z krysa než ten šereš, Klaus Schwab v Davosu. Tam se miliardáři světoví vládci domlouvají vlastně na dalším kurzu, kterým se ano. bude vlastně západní svět. A tam bylo jednoznačně, to ten Schwab říkal, že Great Reset 2021, jo? takže... takže všechno, všechno, do sebe zapadá, chci to jenom, aby ti lidi fakt se dívali a líbí se mi, že, že to dílají, jako dělají, ale aby se dívali komplexně. Jo? To samé uprchlíci. Proč jsou uprchlící? Tady zase už dneska lidi prostě mají strach nebo vůbec tady ta ekonomika nefungovala. Ne ne no a do Afriky je obtížné tu ekonomiku dostat. No tak ty lidi necháme utrácet tady. Prostě pozveme je tady a necháme je tady utrácet, aby aspoň nějaké to HDP se nabralo. Jo? Jenom, Jenomže oni no má... museli, to by taky museli dělat a to oni nebudou. Pane to... kapele, tam není o to, tam není o to, že uh, oni si nevydělávají, oni ty peníze dostanou. Oni ho to důležité, dostanou. aby. Aby Ale... spotřebovali. A no, ano, ano, důležité je, že spotřebovali. Jenom, že já myslím, jo? že oni to dělají, spotřebovávají to hodně. Ale řeknu vám to jinak. Dokud budou mít ty vlády, odkud jim ty peníze dávat, protože pak ty peníze už mít nebudou. No? A no, Oni zatím si začnou, ještě mají, berou, zatím je, mají. berou je nám, že jo? Ano, zatím no? mají, berou, je nám. berou je nám, ale až nebudou, ano. tak oni si to začnou potom brát sami u těch domorodců, tedy u nás u Evropanů. a už se to začíná dělat. No, no jistě a, tady, a jak říkám, uh, taky tím, že tady ti dlenstí miliardáři, něco takového nebo ty vláci si tam něco si usmyslí a, a už to aj prezentují, stačí jenom se dívat na sledovat stopy tak prostě tady tíhle lidi to neřeknou. Dobrý, tak končíme, vlastně jsme si to mysleli špatně, jo? Ne. To, to prostě bude tady tohle Toto. A jenom bych chtěl říct jednu další věc. Um, mám pár indicí k tomu, že v roce 2025, nebo takhle řeknu, proč Česká televize a spousta jiných, které mají plnou hubu lidských práv, nekritizuje Čínu za kreditní systém, který tam je a který tam funguje. No, protože ho no, tady u no, těch taky... Ano, už rok, od roku 2025 čeká se až na volby. Hmm. Mám k tomu indici. A dokonce uh, od jedné firmy, která radí, uh, myslím, že to je irská firma. Teď nevím, já jsem se díval na jejich stránky, je to poměrně obtížné, oni radí korporacím a tam mají vypracované, vypracované uh, vlastně návody. Je to uh, jako kybernetické. Jak vlastně do toho roku 2025 to na to připravit? Tady ten, tuhle společnost, ale spíš je to technikálie. To pdf má 100 stran hmm. a stojí to asi 4 tisíce euro, nebo prostě je to úplně nějaká šílenost, nebo 10 tisíc euro. Prostě je úplně blázinec, aby si to nikdo nekoupil samozřejmě, ano, že Ano, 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 to je ale, ale tyhle plány samozřejmě jsou, jo? a, t, a ten, ten svět se prostě mění. A, ale já říkám, jako měl se změnit možná válkou, Rusové do toho hodili vidle. Putin se svými zbraněmi strategickými. Ano. Takže tady toto byla varianta B, bych řekl. A teďka je otázka, jestli to není jako lepší varianta než ta tvrdá válka. Jo? Takže svět se prostě bude měnit, to je jednoznačně. Já jsem právě se díval, že třeba takový pan Hampl, který je velmi inteligentní člověk, tak říkal, že na jaře že to vlastně nebude se změnit, že lidi jako plaší a to. A já myslím, že on už i on uznává, že, že se asi milil. Takže bude velká změna. Bude, bude Požiň. velká změna. Je to na to připravovaný, samozřejmě. A, jo, ten... a chtěl bych říct lidem jenom, ať prostě si v nejlepší vztahy v rodině, jaké můžou, vykašlou se na všechno. Já to vidím v práci, jak lidi jsou na sebe čím dál tím agresivnější, hmm. zlejší. Bude se to zhoršovat všechno tady toto a držet si tu psychiku doma prostě a mít doma pohodu, nehádat se dětí priorita, manželka nebo partner priorita a Je to, prostě máte pravdu. máte pravdu, ano, protože to budeme potřebovat, budeme potřebovat hodně Dobrý. morálních sil, protože to nebude nic pěkného a ten covid, ten nám bude teďka jenom a jenom přituhovat, uvidíte. No jistě, no však dneska už teďka zase uh, říkají, že, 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 bude jednají o uzavření o tom stanem právu, jak jste mm -hmm. říkali, čekají na konferenci. Ano. A všimněte si jedné retoriky, když řeknou, nikdo nechce, jo, nikdo nechce zavádět, nebo tak je úplně jasné, že do týdne to bude. <laughs> to tady je tradice už je 53. roku a změnou tohle. <laughs> tak jo, dí, dí, díte jo. díky, díky Díky moc. Mějte se, pane kapele. Díky na se, na Tak vážení přátelé, Máme po deváté hodině, já se s vámi musím už rozloučit, abych dal prostor dalším pořadům Svobodného rádia. Omlouvám se, že jsem ne, odpovědět na všechny otázky nebo na všechny všem, kdo se se ptali, tak si to necháme na příště. Takže teďka si pustíme, teďka si pustíme nějakou pěknou písničku, a já předám vysílání dalšímu studiu. A zítra se na s vámi budu těšit 19 hodin naslyšenou, protože tady bude jako host, teda ne tady, ale po Skypeu, bývalý policejní prezident a předseda Asociace nezávislých médií, pan Stanislav Novotný. A budeme si povídat o velmi, velmi zajímavých věcech. Ode mě to je všechno. Já vám přeji dobrou noc.